Hello, my name is Ray Agosti. I will work out number 2, category 45 and 49. Barbell, 20 kilograms, plate, 10 kilograms, and two same. No, já vždycky nechápu, jak vole, že by si dal někdo na druhou stranu 5 kilo. 150. To se stačí, ne? Takhle, že jo? Tak, a mě nějaký tady, vidíte ta čára? No. Jsou tady obě, vej? A bude vidět. Super. Tady to nechala se, ne? Ta hrazda. Kde bude hrazdy, Radek? První čára a poslední čára by byla vidět. Jo, hrazdy a nahoře taky by měla být. Takhle. Takhle. Jo. Takhle ideál. Jo? No, no, no. Tak jo. Tak. Ty to zmášeš a aktivuješ ten timer, že jo? Zmášeš to, máš 15 vteřin. Já to můžu, jo? Okay. Pět, čtyři, tři, čtyři, tři, dva, jedna, jedeš. Můžeš. Jsem ho tady pozadu. No. Ciao.
Pojďky, Radku. Thank you.
Pojď. Pokání se. Pojď, Radku. Natáč to. Three plates. 10 kilo. 10 kilograms. One plate, 5 kilograms. Half kilogram and 5 kilograms. All together, kolik to bylo 96? Jo. 96. Jo. 96. Přesně. Můžu? Můžeš.